Zdar tady Staroda, vítám vás u druhého sobotního videa. Je to ten slíbený label. Jo? Já jsem na Facebooku nazdílel odkaz tenhle ten na DVTV, kde byl rozhovor s pediatrem, endokrinologem, Leblem, nevím, jak se jmenuje křesným jménem. A byl tam titulek o tom, že vegani, jak si žijou nezdravě a jak to je plně hrozný. Tak jsem se toho hnedka chytnul, protože já už jsem toho Lebla jednou viděl někde na Českém rozhlasu video, kde mluvil úplně ty stejný bláboli, jako zmínil teď. Takže na to dělám reakci, on ten rozhovor je úplně hodně o něčem jiným a tohle tam je krátká zmínka, takže jakoby to použili jenom titulek, aby to bylo pořádný clickbait, což se jim podařilo určitě na mě. Ale to jedno, stejně ten rozhovor je zajímavý, takže já se na ně mrknu, mám tady nějaký vypíchlý části, který bych chtěl nějak okomentovat. Je tam hlavně o těch veganech, ale i jakoby různý další věci. Zahájili jsme takovým vtipným komentářem, takže počítejte s tím, že budu mlít různý kraviny, nebudu tak prostě jak ten komentář, ale tak jo. Tohle, už jsem dneska jenom video dal, který je takový jakoby serióznější, tak tohle může být takový vyloženě pro mě. Někdo tvrdil, že tohle nikoho nezajímá, ale já si myslím, že to zajímat někoho může. Zkusím být jakoby stručný, aby to nebylo zase tak zbytečná natahovačka. Budu si to pouštět teda na počítači, takže se hodím tady někde do nějakého rámečku. A asi to pak, já to i pak prostříhám, aby to nebylo zase tak jakoby dlouhý, aby tam byly jen ty důležitý části. Tak jo, tak jdem na to. Záhadná puberta a proč jsme dnes vyšší než naši předci. S pediatrem specializujícím se na endokrinologii, profesorem Janem Leblem, o tom teď budu mluvit. Dobrý den. Dobrý den. Tak jak se změnili děti oproti svým rodičům a prarodičům? Na čem je to nejvíc vidět? Ten začátek je právě na tohle téma o těch dětech, vlastně jak se měnili. No? Což mě zaujalo, já myslím, že to bude o těch veganech, ale uvidíme. No. Vlastně na tom vrcholu, kdy mladý člověk dospěje, kdy jsou první měsíčky, menarché nebo první ejakulace, to se posunulo do mladšího věku. O kolik? No, tohle všechno se odehrává už delší dobu. Nejméně celé 20. století. Nejméně celé 20. století, to si zapamatujeme. A dokonce naši učitelé pediatrie, naši předkové to nazvali sekulární akcelerace, což znamená vlastně urychlení v průběhu jednoho století. Čím to může být? V průběhu toho 20. století. Když to porovnáváme se známými údaji století 19., tak se zdá, že dospíváme až o 4 roky dříve. Že první měsíčky u dívky jsou dnes v průměru ve 13 letech a byly v 17 letech. A že dospělá výška se za tu dobu zvýšila asi o 10 až 12 cm. Tak, tady to poprvé zastavím a musím něco zmínit důležitého. Bacha, je to, neberte to úplně vážně, jo, ale existuje taková knížka, která se jmenuje Čínská studie a to je taková bible veganů, dá se říct. Ale je to knížka, která je úplně ostřelovaná a kritizovaná prostě vědcema všema, že to prostě není žádná studie, že to jsou keci a tak. A to je právě knížka, která hodně propaguje tuhle tu plant-based diet, jakoby tu veganskou stravu. Jsou tam i pasáže, které přímo obvinují i přemíru bílkovin z toho, jakoby, že to je příčina rakoviny a tak. Jo. Jsou tam dost jako kontroverzní věci. Ale mě tam tehdy zaujala jedna důležitá věc. A určitě bych jí přiložil nějakou důvěru, ale to záleží na vás, jo, proto říkám, je to takhle kontroverzní věc, nemusíte tomu věřit. Ale tam přímo mluví o tomhle, o té menstruaci v těch měsíčkách a o tom, jak právě v té naší kultuře, jak u těch holek to přichází takhle brzo, jak zmínil tady pan Lebl, a on ani neví, čím to je, nebo neví se, čím to je, byl to strašně rapidní nárůst a tak. A on tam dával zajímavý srovnání v tom, že Čína, proto i čínská studie, protože to bylo hodně o Číňanech a o tom východu. Že v Číně nebyla dlouho, hodně, vlastně celou historii, nebyla vůbec tradice jedení jakoby mlíka a mléčných výrobků. Sýrů a tak, jo. Až do nějakých třeba 40. let 20. století, kdy se začaly víc, jakoby se tam dostala ta západní kultura, tak se prostě tím začaly. A právě u těch Číňanů to je tak, že tam do téhle doby, tam ty jejich holky, ty měsíčky mají fakt v těch třeba 16-17 letech, takhle pozdě. A on to dává právě do souvislosti s těma mléčnýma výrobkama. A mlíkem, jo, protože to se u nás tady v té západní kultuře se to mlíko začalo takhle extenzivně pít prostě a produkovat až zase v tom 20. století, že jo, s velkochovama a tak, do té doby toho bylo míň. Hodně se z mlíka dělali spíš zakysané věci, aby dlouho vydržely, ale i třeba ty sejry, ale byly prostě nárazové občas a tak. Ale pak se to mnohem víc zrychlilo. A v té Číně právě to je takhle. A není to jenom o té včasnosti těch měsíčků, ale o nějakém průběhu, že to je méně náročné na to tělo, že to není tak bolestivý. A týká se to i přechodu potom, když zase ženský žody jsou starší, tak zase pod měsíčky přijdou. Tak vlastně v té Číně tam to probíhá úplně bez jakýchkoliv jakoby hormonálních šoků v tom těle, bez problémů, bez nějakých, jakoby, já nevím, jak to ty ženský prožívají, jako to jsem čet, že
že to funguje jinak. Jo? Je to prostě, měl to na nějakých, jakoby dělal nějaký metastudie prostě nad nějakýma lékařskýma zprávama, kde to prostě z tohle vyplynulo. A já bohužel teda nemám děti jako holky, abych to věřil na tom. Ale jakoby čem to může být, jo? Protože to kravský mlíko je kráva, když má mlíko pro to tele, tak je to tak, co mlíku jsou látky, které mají podporovat růst toho těleta, jako fyziologicky, protože to tele se narodí a hned má chodit. Jo, a hned musí posílit a tak, takže to mlíko, které ona začne pít, tak je určený k té stavbě toho těla, ale třeba lidský mlíko. Protože lidský dítě, když se narodí, tak prostě stejně to je ležák, prostě půl roku třeba, tak vůbec tak nepotřebuje tenhle fyzický vývoj, naopak potřebuje vývoj mozku a dokončit nějaký vývoj vnitřních orgánů. Takže to lidský mlíko má úplně jiný složení zaměřený na tyhle ty věci a kravský mlíko je zaměřený na tyhle ty růstové věci. Takže z toho se dá i dovodit, že prostě že se zrychluje i ten růst, nebo i ten růst toho těla, i toho dívčího a přichází dřív tyhle ty věci a jsou dramatičtější. Ale říkáme, čínská studie, neberte to vážně, ale musel jsem to prostě říct. Pokud by vás to zajímalo, tak ta knížka stojí za přečtení už tohle hlediska, že prostě když byste chtěli třeba jakoby tepat do veganů, být nějaký vyloženě protiveganský, tak je tohle dobrý si přečíst jakoby prostě zdroj, který je hodně jakoby je známý u těch veganů, a když ho budete znát, tak ho můžete i dobře kritizovat, protože ta kritika tam je taky dost výrazná. Jo, proto se na to já neodkazuju jakoby standardně, to jsou lepší ty současné poznatky. Tak jdeme dál, já přeskočím na nějakou další pasáž, protože se dlouho baví o tomhletom. Hodně se mluví v vozovkách o hormonech ve vodě. Co to přesně je? Mnozí lidé se toho bojí a převažují vodu nebo pijí vodu z různých lahví a podobně. Hormony ve vodě jsem neslyšel a nevím, jestli se má to možná se říká, jednat teda o nějaké pohlavní hormony, které se tam vyplavují teda z nějakých chovů hospodářských zvířat. Ano, také se mluvilo o hormonech v drůbeží, mase a podobně. No, tak... Je to fáma? Ne, je to... Existuje něco, čemu se říká endokrinní disruptory, to znamená, skutečně v našem prostředí jsou určité látky, které mohou zasahovat do hormonálních systémů a které mohou mohou souviset s vlastně třeba určitými technologiemi chemické výroby. Ale fakt je, že jsou lehkou zátěží celé populace, ale v žádném případě nejsou zodpovědné za nějakou poruchu u jednoho konkrétního člověka. Tohle mě docela dostalo, jo? Protože tohle taky téma prostě makrobiotiku a těle těch jakoby pošanců na fakt zdraví a úplně čistou karmu a čakry a tak, jo. Prostě tyhle ty chemické věci, toxický. A jo, ale když mu to takhle řekne jako na férovku, že fakt existuje tato nějaká zátěž celé populace, tak to je jakoby docela drsný, jo. Věnovat se tomu asi moc nedá, ale to takový těch věcí na nás působí prostě hodně, jo. Ať už prostě smog z aut, nebo já nevím, mikrovlnné záření, kdyby někdo chtěl jít touhle cestou a chemtrails, jo, a nebo nějaký prostě civilizační různý stresy a tak. Že tohle je na nás hodně a to všechno se v tom těle samozřejmě ukládá a máme tyhle ty zátěže a i z toho jídla prostě různý průmyslový jídla a různý chemikálie v jídlech, ečka a tohle. To se všechno prostě v tom těle takhle nějak nastřádává. Jo, proto podle mě má smysl tenhle boj proti těmhle těm věcem, jo. Proto má smysl být ekologický ve svém životě, proto má smysl se vyhýbat těm éčkům, proto má smysl si převážet vodu, to nevím, jestli na to jako to funguje. Nic z toho vás nezabíjí konkrétně, žádná ta ochrana vás neochrání úplně maximálně, ale prostě snižování těchto levelů, těchto těch zátěžových věcí, tak prostě přispívá tomu, aby to tělo se s tím dokázalo nějak prostě protloukat a tolik se neopotřebovalo tím, že s tím prostě dlouhodobě bojuje neustále, že jo. A tohle se týká i právě nejedení prostě těch těžkých věcí, jako jsou ať už extrémní potraviny typu alkohol, nebo právě maso a ty živočišní věci, které jsou prostě taky zátěžový, konkrétně maso se pak hůř tráví, jo. Je to těžší prostě jídlo. Není potřeba být vegan, ale prostě jíst ho míň a to tělo prostě mnohem líp pak tráví a nezatěžuje se tolik. Tak a teď jdem na to hlavní. Pro vývoj dítěte je samozřejmě zásadní strava. Dneska je poměrně v kurzu být vegetariánem nebo veganem. Může to být i pro dítě zdravé, pokud se to vezme rozumně? Vegetariánství jako takové nevadí, protože pokud jsou živočišné bílkoviny, Živočišné bílkoviny, ale o tom ještě uslyšíme. Aspoň, že ty vegetariány nechá být. A ty další důležité součásti nahrazeny vejci, mlékem a mléčnými výrobky, tak vlastně jediné, co bude opravdu chybět, bude železo, protože železo se dá získat opravdu pouze z masa, a to zejména z červeného masa, ale to lze poměrně jednoduše dodávat v tabletách. Tohle přesně bylo v tom Českém rozhlase.
Železo se dá získat jenom z masa a z červeného masa. Jenom taková anekdota, to jsem zahlídl totiž na někde na veganském updateku, kde to taky rozebírali. Odkud si železo berou bíložravci, jako třeba ty krávy? Ty ho taky potřebují prostě ve svém těle pro krev a tak. Tak ty maso nejedí, tak kde ho jako asi seberou, jo, to železo? Ono to možná bude trošku jinak. Ale že železo, jako prostě tenhle ten minerál, že je jenom v mase a červeném mase, tak to je prostě kravina. Jo, pojďme se podívat. Je úplně krásná stránka. Potraviny a periodická tabulka. Jaký prvky jsou v jakých potravinách. Tady je na to článek. A tady se podívejte na tu tabulku vpravo. A kolik teda železa je v těch jednotlivých potravinách. Není to seřazený jakoby podle množství, je to podle abecedy, ale to nevadí. Nejdem si to maso, ale maso hovězí. Tak to je 34, 49, 37, 32, 41. Jo, takže to je kolem těchto 40. Jo. A pak jdem postupně. Jo. Arašídy 40. Čočka, 70 až 110, hele, čočka, to zrovna vegani makrobiotici, fazole, luštěniny, jo. Tady to přímo píšou, že v luštěninách je hodně. Hřiby, sušené houby, 690 železa, hustý, ne? Přitom se o houbách říká, jakoby nic neobsahují. Játra se říká, jo, to nezmínil ani, a o játrech se říká, že je hodně železa, takže jo, tady ho je taky víc, takže dobrý, jo. Mák, ten je hodně velký zdroj železa, ale ten je hlavně na vápník, potom to se podíváme taky. Jo, 86, pažitka, pistácie, je tady červená řepa? Není, to je škoda. Protože červený řep je taky hodně železa. Pak v těch zelených, prostě zelený zelenině, i v soje blbý, je prostě víc železa než v tom mase. Jo. Takže to je taková prostě hovadina, že není nikde jinde železo. Důležitý, co tady chci říct a co můžete říct taky, taky strašně záleží, jak to železo je zpracovatelný z toho. A je pravda, že z těch rostlinných zdrojů, ty rostlinné věci se taky tíž už tráví, třeba soja, tak se z toho železa nedostane, tak se to železo z toho třeba nedostane tak dobře jako z toho masa, ale to nevím přesně, jaký tyhle ty poměry. Ale prostě dobře, tak i kdyby se to dostávalo jednou tak hůř nebo dvakrát, tak furt, když si dám stejný množství čočky jako toho masa, tak prostě toho železa z toho dostanu víc. Jo. Takže prostě ty vole, no, kravina, jo. To je, ještě jak to řekne strašně solidně, to je prostě smutný. No. Takže vegetariánství nevadí. Veganství ale vadí vždycky a ve vývojové fázi vadí zejména. I dospělým vadí veganství? I dospělým vadí, protože samozřejmě i dospělým. Mám se ptala na děti, jo. Já o tom ještě chci točit speciální video, jo. Ale prostě naše děti jsou vlastně vegani, jo. Sice měli umělý mlíko místo kojení, protože bylo potřeba doplňovat. Tak to jsme neřešili. Dá se i normálně i rostlinný jakoby mlíko použít místo kojení. Úplně od narození a to dítě normálně vyroste na tom, jo. To jsou makrobiotické recepty na to a jsou takový matky, jsem viděl s nimi rozhovory a taky to fakt tak dělali. Takhle hardcore jsme nebyli nikdy, jo. Takže naše děti obě vyrostly trošku na teda kravským mlíce, ale od té doby prostě neměli nikdy nic. No, jo, ale já si to nechám na to video. Takže ty děti jsme tím úplně odpravili, jo. Ale ono i pro ty dospělí to je špatně a dozvíme se hnedka proč, jo. Protože samozřejmě železo. Dospělý potřebuje přijímat živočišné bílkoviny na to, aby mohl vlastně obměňovat svoje vlastní tělo, že to se obměňuje nepřetržitě. Ale dětem vadí dvojnásob. Protože děti potřebují živočišné bílkoviny a jejich základní, tedy slab stavební kameny, aminokyseliny, aby mohly budovat svoje tělo. Živočišné bílkoviny a jejich základní stavební aminokyseliny. Bílkovina rovná se, ale tady zase nechci machrovat, že bílkovina rovná se aminokyselina, jo, že si plete pojmy. Není nic, teda je něco jako živočišná bílkovina, ale není rozdíl v těch základních stavebních kameny ty aminokyseliny. Není rozdíl, jestli jsou prostě živočišního nebo rostlinného původu. To aminokyselina je prostě nějaká složitější makromolekula. A je prostě stejná, jak ze zvířete, když sníte ten kus masa. Tak z té rostliny. Jediný rozdíl mezi živočišnou a rostlinnou stravou je ten, že v tom mase jsou typicky ty bílkoviny všechny, které potřebujete, protože to kombinujete to z toho masa, ale i z toho, co sežrala ta kráva a má to ona v tom svém těle. Ale když jíte pak ty rostliny, tak prostě musíte jíst pestřejší stravu, abyste dostali všechny ty aminokyseliny, protože v každý kytce, v luštěninách, oblovenách to je prostě jinak. Nic jako živočišní bílkoviny, že by byly lepší, kvalitnější, to je prostě mýtus, to je prostě hovadina a on to zase tady položí úplně jakoby jednoznačně, to je prostě, ach jo, je to škoda, no. Tělo potřebuje asi nějakých 100 aminokyselin, které se používají na stavbu těla a je 11 esenciálních aminokyselin, se jim říká, který prostě nedokážeme si vytvořit ve vlastním těle,
a proto je musíme přijímat potravinou. Takže tohle je základní, když řešíte, když nebudete jíst prostě živočišné věci, tak musíte si zajistit přísun těchto 11 aminokyselin, které v tom živočišných věcech jsou, všechny najednou, a vy je musíte získat jinde. Třeba se říká, že kvinoa má všechny aminokyseliny, ale pak je to typicky kombinace těch obilovin luštěnin. Pak kromě aminokyselin potřebujete samozřejmě tuky, cukry trochu a minerály, vitamíny a tyhle ty věci a to všechno je prostě, ještě se bude bavit o vápníku, takže tam zmíním něco. Takže to prostě všechno je v rostlinné stravě a dá se to nahradit. Dneska už prostě ta naše povědomí o té výživě je takový, že prostě víme, jak na to, a když člověk se té stravě teda věnuje a jde do toho rizika, že přestane jíst živočišné věci. A zvlášť, když takhle vede i ty své děti, tak tím spíš se o tu stravu o to víc zajímáme. A sledujeme to pečlivě a moc dobře víme, jako, co ty děti mají jíst a že prostě, když jsou děti, potřebují víc těch cukrů a tak. Takže to tam prostě všechno je. No, co k tomu řekne dál? A to se nedá nahradit žádnými rostlinnými bílkovinami. Bole. Ani žádnými potravními doplňky. A ještě se to nedá nahradit potravními doplňky. Prostě. Tak jo, mám asi, jo, dobře. Ty bílkoviny ne, to by musely být potravní doplňky zase z těch jeho živočišných, jo. Ale jinak ty minerály a tak jsou samozřejmě potravní doplňky. A navíc jim samozřejmě bude chybět vápník, bude jim chybět železo a budou jim chybět některé další takzvané mikronutrienty, které jsou spojené se stravou živočišného původu. Tak, vápník, železo. Železo jsme říkali, vápník, zase myslím mlíko, že jo, protože se říká typicky, že mlíko je prostě zdroj vápníku. Pojďme se podívat zase na tu stránku. Vápník v potravinách. Mléko, sušené, tak dobře, mléko plnotučné, tady 1100 až 1300 těch miligramů, jo, a teď, takže v mlíku 1100, 1300 a jdeme, jo, banány, dobře, brokolice, už se tam dostáváme taky, čokoláda, mléčná, mlíko, dobře, fazole, klasický, už tam mají taky dost vápníku, jo, tak jako 300 až dobře, každá klasická zelenina má taky prostě v sobě nějaký vápník, v tom je vápník, kapusta, dneska jsme měli ružičkovou kapustu, moc dobrá, ale tam toho moc není. Mandle je totální zdroj vápníku, hodně se dělá mandlový mlíko, nebo prostě mandle, když klasicky si voloupete, opražíte a tak, nebo se dělají recepty s mandlema, jakoby různý i makrobiotický ro, věci jsou hodně s mandlema, tam je toho vápníku mrtě. Mák, 13 tisíc, jo, to se vyrovná prostě tomu i sušenému mlíku. Mák je úplně největší zdroj vápníku. Samozřejmě mák je taky dost těžký jídlo, je to i alergen pro někoho. Ale taky se dělá makový mlíka, nebo prostě mák se dá jíst i normálně, že jo. Takže prostě, že se nedá doplňovat někde jinde, zase platí, jak se ten vápník třeba z toho jídla, ale zrovna vápník z mlíka se taky zase nějak zázračně netráví, jo. Takže to není žádná výhra. Jo, takže se dá úplně v pohodě nahradit těma rostlinama, nebo mořské řasy, to jsem chtěl říct, jo. Třeba makrobiotika hodně používá mořské řasy jakoby ve vaření. Jo, ať už ty základní, do kterých se balí suši, anebo nějaký takový jakoby drsnější, kde těch látek je víc. Takže vápník. Jo. A on taky tam mluví, já už si ho dám tady na obrazovku. On mluví o těch dalších mikronutrientech, které jsou spojené jenom s tou živočišnou stravou. Všechny, kromě jednoho vitamínu, je všechno v rostlinné stravě, jo, protože se hodně mluví, já nevím, o jodu. A tyhle jod a co ještě dalšího. No nějaký tyhle ty selen a prostě úplně tyhle ty chemický prostě fakt takový malý věci, který prostě fakt jako ve stupových množstvích vstřebáváte. Tak to všechno je v rostlinné stravě a hodně právě v těch mořských řasách. Jo, tam je právě hodně toho jodu. A je to tam prostě v té přirozené formě lepší, než to loupat v nějakých pilulích. A samozřejmě může, když jsou typicky nějaký pilule pro vegany, kde je ten jeden jediný vitamín, který se nedá doplnit rostlinnou stravou, se říká je B12. Takže když jsou nějaký doplňky s B12, tak u toho bývá třeba i ten jod a železo, aby se to doplnilo, protože to obvykle taky chybí, jo. Ale to se dá všechno nahradit těma řasama. Jsou jakoby takový teze, hypotézy, že ta B12, jak jsem zmínil, že ta jediná se nedá, že je i, já nevím, v tempehu nebo v nějaký chlorela, jak jsou řasy, a v dalších řasách. Čili, že makrobiotici typicky, který v to fakt věří, tak tu B12 nedoplňujou a přežívají. Znám takový zase lidi, kteří prostě nejedí žádný doplňky, nejedí ani živočišní věci a B12 nemají s ním problém. Jo. Pro B12 platí vitamin, že vzniká na konci tlustého střeva, my si ji dokážeme produkovat sami, ale v tom množství, co to tělo potřebuje, asi v jedné třetině a zbytek je potřeba doplnit. A tím, jak to vzniká na konci tlustého střeva, tak vlastně než to tělo vstřebá, tak to prostě vyjde ven z toho střeva. Takže ta B12 je spojená i s nějakýma prostě jakoby s nějakýma fekáliemi a tak, že to je prostě v těchto výkalech.
prototypicky, to je v tom u těch zvířat, proč oni to mají tu bervanáckou, u nich to taky vzniká v tom tlustém střevě, oni si to taky nevyrábějí, ale oni jak se pohybují vlastně víc v tom špinavějším prostředí, nebo prostě jedějí vlastně trávu nebo nějaký rostliny, které byly třeba pohnojený, tak prostě tu bervanácku do sebe dostanou tímhletím způsobem, jo? Že to se jim to taky nevyrábí, takže vy dešíte maso a máte z toho bervanácku, tak to vzniká tímhletím způsobem. A paradoxně se teď stává a děje se to, že ty krávy třeba nebo ty zvířata, které žijou v těch velkochovech, tak žijou v takových sterilních prostředích, že oni sami mají nedostatek vitamínu B12 a dává se jim prostě ve výživě. Jo, jsou speciální výživy pro hospodářský zvířata, kde je B12, aby to mohli doplňovat. Takže jako když byste se chtěli smát veganům, že oni musí jíst pilule kvůli B12, tak ta vaše kráva, kterou jsme sedli, tak ty pilule jí za vás, jo. Takže to není žádná výhra. Zároveň tím, jak ta B12 chybí hodně a vegani, už to je velká skupina na naší planetě, hlavně v Americe a tak, tak jsou způsoby, jak to doplňovat. Je spousta výrobků takzvaně fortifikovaných, kde ta B12 je. V každém energy drinku je B12, protože prostě posiluje imunitu. Jo, s B12 mývají problémy i lidi, co jedí normální živočišnou stravu, hodně seniori a tak. Ale jsou různý ty veganský jakoby jídla, různý mlíka tak, nebo nemlíka, kde ta B12 je. Teďka se vyrábí suprová zubní pasta, kde je B12 s klinickýma studiema, že opravdu to doplňuje tu denní dávku, takže ta je taky dobrá, občas ji kupujeme. A my teďka třeba, když zmíním zase ty děti, já to pak zmíním, tak vlastně máme takové vitamínky, které jsou i dobrý, že sladký, že tam je ta B12 a další nějaký prostě multivitamíny. Jo, to stejně frčí dávat dětem multivitamíny, takže my tu B12, my jsme ji dlouho neřešili po tom přechodu na tu naší stravu kvůli makrobiotice, ale s těma dětma už to nechcem podceňovat. Tak pojď ty vápníku, ty vole. No a platí stále opakované retro, musíte pít mléko, abyste měli silné kosti? Tak vápník je potřeba samozřejmě. A fakt je, že dospívající chlapci, kterým se rychle buduje skelet a kteří rychle vyrůstají, tak zpravidla to tělo si dokáže říct samo. Jsou to ti, kteří potom přijdou domů a snědí jogurty a snědí další atraktivní mléčné výrobky, chutné, protože prostě tělo to chce. Přece musíte slyšet sami, ne? Že si to tělo řekne o to mlíko a ještě ochutné, že jsou ochucený. Tělo, když se, já nevím, když budu úplně nejdrsnější, jo, když jste zvyklý na heroin, tak si to tělo o ten heroin taky řekne. A když jste zvyklý na sladký, tak si to tělo taky řekne. A když máte rádi ten steak, tak si to o ten steak řekne. To tělo. Jo, to tělo je přece prostě takhle úplně závislácký na těchto těch věcech. Jo. Takže prostě, když si vybudujete ty chutě na to, tak prostě na ty chuti máte. Já když jsem přestal jíst maso, tak jsem měl prostě občas na to chuť nějakou. Už mě to prostě napadlo, jo, protože ty živočišní tuky mají nějakou přitažlivost. Pak jsme občas si dali třeba rybu nebo něco takového. Ale prostě asi za 2-3 roky mi to přišlo. A vůbec na to maso prostě nemám chuť. Vůbec jako já, když si to vlastně představím, tak mě z toho je i jako fyzicky špatně. Jo. Vůbec už si to tělo neříká o to. To tělo se pročistí a začne mít chuť na ty zdravější věci. Když přestanete jíst skořeněný jídla, tak přestanete na ně mít i chuť. A to tělo najednou začne jí chutnat klasická zelenina obyčejná nebo solená, jo, nebo prostě jednodušší jídla, protože tu chuť v tom cítíte. A ty extrémnější jídla vám přestanou chutnat. Nebo sladkosti klasické. Já nemůžu jíst jakoby klasický sladkosti, kvůli tomu, že je všude mlíko. Protože to je tak brutálně sladký. Já to nedokážu jíst, mě to úplně pálí v puse. Já když se nám pečeme třeba a peče prostě žena moc dobrou buchtu nějakou, s nějakým ať sirupem rýžovým, nebo tam dá i třeba trochu cukru, jo, to zase jako nejsme úplně tak vyhraněný, tak prostě to je buchta, kterou si dáš dva kousky a cítíš takovou příjemnou sladkost. Ale úplně mě je jasný, že kdybych to dal někomu ochutnat, tak mu to přijde, že to není vůbec sladký, protože prostě ty chutě jsou prostě jiné. No a pak mluví o tom vápníku, že musíš pít mlíko kvůli tomu, aby si na ten vápník. Za prý z toho mlíka se ten vápník nezískává zas tak dobře. Jak jsem mluvil o té čínské studii, a tak tam právě se hodně mluví o té osteopóze, což se vám rozpadají kosti, že tam není dost vápníků. Tak Číňani s tou osteopózou nemají vůbec žádný problémy, tam se vůbec nevyskytuje. A paradoxně nejvíc té osteopózy je prostě na západě, v Americe a tak, kde to mlíko frčí jak prase. Jo, tam je s tím největší problém a ten vápník se musí doplňovat. Jak to, kdy to mlíko všichni jíme jogurty a jíme ty mléční výrobky, mlíko se dává do všeho, máslo a tak. Tak jak to, že jsou problémy s tímhletím? A v Číně třeba neměli, protože tam to mlíko nejedli, tak odkud si berou ten vápník? No tak prostě z čočky a ze soji a tak. Jde totiž o to, abyste, to je zase z té čínské studie, takže to berte s rezervou, ale když trávíte maso, tak ty naše tělo, které je všežravý, nejsme čistý masožravci, tak prostě to strávit to maso je těžký pro ty naše střeva, nejsou tak agresivní tam kyseliny, jako třeba u šelem, u psů a tak. Takže to maso, aby se strávilo, tak potřebuje hodně kyselý prostředí, takže to tělo si to kyselý prostředí vytváří, aby dokázalo strávit to maso. No a právě k tomu kyselému prostředí se bere ten vápník, který je prostě kyselý, jo, CA+. Takže si vytahuje ten vápník právě třeba z kostí,
a ze svalů a tak, aby dokázalo trávit to maso. Takže vy sice doplňujete vápník tím mlíkem, ale protože jíte maso, tak zase ten vápník hodně využíváte na to, abyste to maso dokázali strávit. Takže proto v té Americe, kde frčejí prostě McDonaldi a tohleto, tak a to maso se jí a tam ta jakoby beef lobby, ta hovězí lobby je prostě strašně drsná, protože prostě tam to maso jde tolik, tak mají problémy pak s tou osteoporózou, i když pijou mlíka sebe víc, protože to prostě nestačí. A to mlíko taky zatěžuje organismus, protože prostě ten kasein, ta bílkovina z kravského mlíka, tak to tělo jí neumí dost dobře trávit, jenom děti umějí to trávit, dospělí už tolik ne. Hodně lidí s tím má problémy s tím mlíkama, a to nemyslím jenom alergii, ale prostě máte pak prostě průjmy často nebo bolení břicha, protože to mlíko nikdo nedokáže vypít, syrový mlíko někdo zase jo, to vám neberu. Jo. Ale prostě dobře, v mlíku je vápník, jo, ale jsou s tím spojený problémy. Mnohem lepší je si dát prostě ten mák nebo tu řasu nebo prostě čočku, která je lehká, za hodinu už je vytrávená a máte vápníku jakoby dost. A to, že si to tělo o to takhle samo říká, ty vole, to už jsem zmínil. No. Takže nutit si myslím, že není potřeba, ale prostě přirozená součást a důležitá součást stravy stále to je. A do jaké míry ovlivňuje vývoj a růst dítěte jeho psychika? Jestli skutečně mohou být nějaké větší stresy z dětství důvod, proč dítě nevyroste tak, jak mohlo? Já jsem na začátku říkal, že vlastně my žijeme dobře, protože u nás skoro žádné stresy nejsou. Dítě by vám možná řekl něco jiného, jsou vystresované, úzkostné. Jako v dnešní době je to nepopulární říkat, že nemáme žádné stresy, ale představme si, jak na tom byly děti třeba na začátku toho již teda uvedeného 20. století, že tehdy polovina dětí v rodině umírala, řadě dětí zemřeli rodiče, když byli malé, vyrůstali jako polosirotci, jako úplně sirotci, to byly skutečné stresy. Tohle jenom zmíním krátce, to mě zajímalo, že o tom takhle mluví a je to zajímavá teorie, že dneska nemáme stresy. Ale prostě to je relativní. Samozřejmě, že dřív to bylo drsnější nebo ve válkách a tak, tak ty stresy byly jinýho druhu. Ale nám, když v našich životech, podle mě, chybějí tyhle ty radikální stresy, tak prostě vnímáme takhle intenzivně i ty menší stresy, takže jakoby zas bych to takhle neponižoval, že ty naše dnešní stresy, že jsou jako menší. U nás je zase problém, že třeba nejsou tak drsní ty stresy, ale jsou dlouhodobý, jo. A ono si na toto tělo zvykne, ten člověk, jo. Když tomu dítěti dobře umřeli rodiče, tak si na to zvykne a začne se orientovat na někoho jiného, kdo ho vychová. Jo, ale my, když jsme permanentně pod stresem nějakým, ať už fyziologickým nebo psychickým, tak nás to taky nějakým způsobem ovlivňuje, jo, ale dobrý, to zase nebudu tak kritizovat. Ale přejdeme na poslední čas, už to stejně natahuju. Jak by měly vypadat prohlídky u pediatra? Stačí, když jednou za čas dítě zváží a změří? Ty jsou docela dobře propracované. V těch prohlídek je řada v prvním roce, potom v 18 měsících a od 3 let, vlastně od 3. narozenin, potom každý lichý rok. A každá ta prohlídka má svůj předepsaný obsah, takže to není jenom vážení, měření, ale ke každé patří ještě řada dalších ukazatelů, které jsou v té dané fázi vývoje velmi důležité. Takže ten český systém preventivních prohlídek v pediatrii funguje a jsme rádi, že funguje, přestože v tom pediatrickém systému jsou někdy určité turbulence. Dobře, tady tohle chci říct na závěr, jo. Já jsem mluvil o těch našich dětech, že teda jedějí takhle. Já o tom budu mluvit v tom videu, jo. Ale samozřejmě chodí obě ty děti prostě k dětský doktorce. Chodili k jedný nejdřív, když jsem předtím říkal, že nejíme maso, jenom tak, no, děti musí jíst maso. Ale pak jsme se o tom nikdy nebavili, jo, a já jsem byl připravený klidně říct, že prostě nejí. A tam byl prcek do roka a nikdy jsme jídlo neřešili. Jedině se ptala, jestli jí dobře. My jsme řekli, jo, ten jedl vždycky dobře. Pak po nás těla začne jíst piškoty už někdy v půlce roku kvůli lepku, tak začal jíst lepek až třeba v roce. Jo. Zase to jsme na to nespěchali a v pohodě. No a teďka už je tomu staršímu prostě 3,5 a je u jiný doktorky a my jsme jí to přímo řekli rovnou, že nejíme tyhle ty věci. A ona je s tím úplně v pohodě. Když jsem jí přímo říkal, jestli chce, a že uděláme nějaký krevní rozbory, jestli chce mít jistotu, že jakoby má všechno. No ne, to není potřeba, když vypadá, je prostě zdravý a tohle. Řešili jsme, že já nevím, už vidí, nebo že prostě nemluví ještě pořádně a tak, jo. Je růstově, je prostě v těch normách, v těch křivkách a tak, jo. Takže ještě on tady pan Lebl potvrdí, prostě, že ten pediatrický systém je jakoby v pohodě, no. Tak jako dobrý, ne? Se říká, že ty děti takhle se stravovat nemůžou, ale když prostě tenhle kvalitní systém vyprodukuje doktorku, která je s tím úplně v pohodě, tak já si myslím, že ta pravda bude aspoň někde mezi. A ne tak, jak to říká on. Já nevím, jak to sestříhám to video. Už to ukončíme, potřebuji stejně na záchod. Takže díky za pozornost, snad vás to tak jako by trochu bavilo, když tak si ten rozhovor puste celý, on je dobrý, jo? Jsou tam dobrý témata o té adolescenci a o nějakých těch stresech a o, já nevím, o čistotě a tak. A je to docela v pohodě rozhovor na poměry DVTV, je docela dlouhej.
Link samozřejmě v popisku. A tak, no. Já jsem se potřeba vyjádřit k těm věcem, protože prostě vápní, železo a tak, no. A když jsem tohle postoval na ten Facebook, tak tam padl dotaz, jestli znám někoho, kdo takhle od mládí, úplně od narození jí vegansky. Já říkám, že osobně neznám, ale vím, že jsou takový rodiny v český, že jsem zahlídl nějaký přednášky a rozhovory s nima. Ale hledal jsem na YouTube i třeba nějaký video o někom takovým a našel jsem dobrý video s nějakou holkou starší, já jsem ještě pořádně na něj koukal, vlastně kouknu se. Ale to je holka, která vyrostla jako veganka a později i raw vegan, jako vegetariánka, kvůli svým rodičům a prostě tam s ní rozhovor je úplně jakoby pěkná, že jo, zdravá a tak. Takže link je v popisku a když tak se na něj taky můžete kouknout, jestli se chcete nechat inspirovat. A tímto asi ukončíme. Takže ještě jednou díky za pozornost, pokud se vám můj rozbor líbil, hoďte lajčík. Napište do komentářů, co si o tom myslíte a těšte se na video, kde víc rozeberu to o těch našich dětech, jo? To bude takový tematický video přímo na to téma, kde půjdu i do podrobností, do nějakých zkušeností, protože mám to promyšlený i dlouhodobě, jakoby jak ty děti, jak se školkou a s takovýma věcma, jo? Takže jo, mějte se a uvidíme se u dalšího videa. Čau.